Dobrý den, drazí přátelé. Velice rádi vás opět vítáme a dnes si popovídáme s váženým Igorem Michalovičem Danilovem. Dobrý den. Igor Michaloviči, v předchozím pořadu jsme mluvili na téma rozdělení pozornosti a říkali jsme, že pokud člověk nechápe svou podstatu, pokud nechápe důležitost a hodnotu času a pozornosti, jednoduše promarní svůj život a místo něj žijí démoni, zatímco člověk sám jako osobnost stojí na okraji života a sleduje, jak kolem něj právě tento život prochází. Přitom úkolem a smyslem života každého z nás je právě v těchto někdy až pekelných podmínkách, kdy systém tvrdě útočí, socelit anděla, aby se člověk skrze lásku spojil s duchovním světem, aby pak odešel k Bohu. A proto by v každém dni člověk neměl padat a poslouchat démony ve své hlavě, ale má zůstávat ve všem a vždy opravdovým člověkem a zůstat sebou skutečným. A právě ohledně toho, kdo jsem já skutečný, Dostáváme od našich přátel na toto téma mnoho otázek a uvědomujeme si, že každý člověk se ve svém životě setkal s otázkou: A kdo jsem, když jsem s různými lidmi úplně jiný? Vždyť naše chování se v podstatě mění podle toho, kdo je zrovna vedle nás. Proto člověka vždy napadne otázka: A proč se tak chováme? Proč jsme s různými lidmi různí? Proč se naše chování a náš postoj k lidem tolik mění, jako by se aktivoval úplně jiný člověk? Co to je? Je to jen naše touha zalíbit se druhým lidem, nebo je zatím něco víc? Možná jsme tak mnohotvárné osobnosti, různorodé a mnohostrané, nebo to naopak ukazuje na to, že v člověku například není žádné vnitřní jádro, když je tak nestabilní v různých situacích? O čem svědčí to, že jsme s různými lidmi tak různí? No, myslím, že to ukazuje pouze na to, že jsme obyčejní lidé. A. Abyste to pochopili, stačí se trochu podívat do sebe, na své chování, podívat se, nebo řekněme, spíše pozorovat sami sebe. A samozřejmě by bylo dobré se podívat ze strany. Pokud máš zkušenost pozorovatele, pak pozoruj, jak se chováš, jak se chová tvé vědomí příteli v různých situacích. Víš, k čemu to přivede? k tomu, že každý člověk tím, že pozoruje sám sebe, jak se mění v té či oné situaci. A skutečně lidé si všímají a kladou tyto otázky. Víš, to je skvělé. To je skvělé, že lidé rostou, že už začínají vidět jednoduché, řekněme, počáteční věci, ale oni je vidí. A předtím to neviděli. Vždyť se zeptej člověka, který má daleko ke znalostem, a tím spíše k praktikám. Mění se během dne. No ano, záleží na náladě a podobně. A ve skutečnosti, přátelé, my, víte, řeknu to takto, existuje taková prastará profese, prodávat se. Tak tedy, při setkávání s různými lidmi se vždycky prodáváme. A tohle je ta nejstarší profese, ale nikoli to, na co jste pomysleli. No není to tak. Je to tak. S přáteli se chováme jedním způsobem, přičemž můžeme být v tom též kolektivu jeho duší po celý svůj život. V jiném kolektivu můžeme být velmi smutní, rozvážní, seriózní. A ve třetím můžeme vůbec být poskokem. Tak jsme nastaveni. A je to normální. Víte, naši přátelé totiž opravdu poukazují na to, že toto rozdělení v sobě zřetelně pociťují. Ale víte, oni se setkávají s tím, že jedna věc je, když člověk třeba neduvěřuje druhým lidem nebo od nich očekává nějaký podraz. Ale když neduvěřuje sám sobě, protože vidí, jak se najednou někdo napojí. A tu vždycky vyvstává otázka, kdo to je a kdo jsi ty skutečný. No, kdo jsi ty skutečný? To je nejdůležitější otázka na duchovní cestě. To, kdo jsi. Správně. Když na ní odpovíš, všechny ostatní otázky se stanou druhořadými. A řekněme, že když člověk pochopí, kým skutečně je, otevřou se před ním všechny dveře a také brány ráje. Proč? Protože už nedělá ty hlouposti, které člověk běžně dělá v každodenním životě. Protože to nechápe a neví a hraje roli buď jednoho nebo druhého démonka. Mám na mysli prvotní vědomí, druhotné vědomí. Vždyť to jsou ti nejvýznamnější manipulátoři. A teď se podívejme. Člověk se, řekněme, chová jedním způsobem ke svému vedení, druhým způsobem k podřízeným a doma za třetím. A dokonce doma může být s různými členy rodiny úplně jiný. Člověk, který nikdy nebývá, řekněme, stabilní a všude stejný. Pokud takový lidé existují, je to, promiňte, banální debilita. Promiňte, přátelé, ale je to pravda. Jde o poruchu psychiky, kdy se člověk uzavře, jeden démon a hotovo. Ale obvykle v nás probíhá boj. Tedy kvůli čemu to všechno vzniká? Kvůli prvotnímu vědomí a druhotnému vědomí. Jako osobnost vůbec nevnímáme trojrozměrnost. Pozorujeme tento svět, řekněme, přes prostředníky, a ti s námi jednoduše manipulují. A často nás vtahují do samotného procesu a my už vnímáme sami sebe jako tělo. Vnímáme se jako prvotní vědomí nebo druhotné vědomí. Zvláště, když jsme zcela pohlceni nějakým problémem, který nám podstrčilo prvotní vědomí. Říká třeba, že jsi onemocněl. Ještě něco. Je jedno, co tě bolí. Bolí tě vlasy, na tom nezáleží. Prostě se zaciklil. Bolí mě vlasy a je to. Ano, někdo řekne, ne, vlasy přece nemohou bolet. Nemohou. Nemají nervová zakončení. Ale pokud to prvotní vědomí bude chtít, budou bolet. A nic s tím nenaděláme. Protože to jako osobnost nevnímáme, nemáme žádný signální systém, který by nás tělem spojoval, kromě prvotního vědomí. A právě skrze něj dostáváme všechno. Když se ocitneme v těžkých podmínkách, řekněme, když jsme nuceni snášet dlouhodobou bolest a utrpení a nevidíme žádnou perspektivu, zdálo by se, že se můžeme přizpůsobit, že. Ale pokud se tyto bolesti a utrpení střídejí a mění a dochází k panickému stavu prvotního vědomí, tak se do toho vtahujeme a prožíváme to jako něco nezávislého. Pokud máme jako osobnost nad sebou kontrolu, tak stačí, abychom se odpojili a v době, kdy tělo s prvotním vědomím trpí, my budeme odpočívat někde na pláži. Vše je velmi jednoduché. Skutečně mě velmi udivovalo, když lidé, kteří byli ve společnosti velmi nesmělí, možná dokonce outsideri, byli najednou kvůli pozornosti ochotní překonat nějaké své strachy, stát se autoritativními lidmi a naopak dokonce i ti, kteří... Víš, Tatiano, dokonce ti řeknu, že oni nepřekonávají své strachy. Oni ty strachy, řekněme, ne, že nepřekonávají, ale vůbec je v jiném kolektivu nemají. Takže člověk se dostane do určitého kolektivu a formuje se v něm určitý typ chování. Vyjádříme to takhle, to znamená jeho role, úloha v této skupině. Proč? Pokud se už skupina sformovala, znamená to, že už má vytvořenou nějakou tradici, nějaká pravidla. Někdo se někomu podřizuje. Je to opravdu tak. Jestliže se budeme na situaci dívat z trochu jiné strany, z pozice, řekněme, neviditelného světa obyčejnýma očima, pak to vše je velmi jednoduché. Vždy starší a silnější démon dominuje nad mladšími. Ten démonek, který je, řekněme, perspektivní a může v této skupině růst, začne soutěžit se silným démonem. Takže když se člověk dostane do nového kolektivu, tak je, řekněme, okamžitě vyhodnocen. A pokud si bude autoritu, bude mu přidělena již taková, řekněme, nižší pozice. Proč? V závislosti na jeho démonu. Pokud je jeho démon progresivní, to znamená, že je schopen růstu a ten člověk ho živí. Samozřejmě může v té skupině okamžitě získat nějaké body. A pokud se člověk dostane do skupiny se silným démonem, s opravdovým diktátorem, pak se před ním, řekněme, sklánějí i ostatní démoni. A tak si člověk získává autoritu v novém kolektivu. A teď si představme, sformovala se určitá skupina, ano. Každý má svou roli, ale je tu perspektivní démon, který je schopen růstu. Ale v této skupině se mu to nepodaří. Proč? Protože jsou tu starší démoni, silnější, a ti nad ním dominují. Ale jakmile se dostane do jiné skupiny, kde jsou démoni, řekněme, slabší, okamžitě nad nimi začne dominovat. Kolik takových případů je v historii? Spousta. Tak jsme to rozbrali z takové, víš, trochu mýtické stránky, nebo řekněme z náboženské. Ale je to nejjednodušší způsob, jak pochopit, jak to probíhá. Pokud se na to podíváme z tohoto pohledu, pak všechno do sebe zapadne. Přátelé, navrhuji vám, abyste provedli následující experiment. Budou svátky, všichni se budou setkávat. Bez ohledu na situaci, která je dnes, přece svátky jsou svátky. A často jsou to hostiny, setkání přátel, příbuzných a podobně. Ale zkuste to pozorovat. Abstrahujte se jako osobnost od všeho toho schonu. A prostě se podívejte na vztahy mezi lidmi. Oprostěte se od této šablony, příbuzní, blízí přátelé, šéfové a tak dále. Prostě se od toho odpoutejte a pozorujte společnost, ve které se budete nacházet. A uvidíte, jak tyto stíny dominují nad lidmi. Tedy je velmi snadné to procítit, zvláště pro ty naše přátelé, kteří již mají duchovní zkušenost a kteří jsou schopni vnímat neviditelný svět alespoň intuitivně. A ještě lepší je, když jsou schopni to pozorovat již z pozice osobnosti. Pak se všechno stává jasným. To je, víš, jak se říká, člověk, který je autoritativní, chytrý, vzdělaný, může dominovat. Nebo naopak má charisma, je hrubý, silný, obávají se ho všichni. A nebo to řekneme jednodušeji, ano, sedí spolu dva profesoři a jeden nekriminálník. Je Kdo bude nad kým dominovat? A to je zajímavá otázka. Bude to bandita, recidivista, který byl mnohokrát ve vězení a je zvyklý na tvrdé rozhovory se svými oponenty. A nebo dvojce věců, takových šprtů. No jasně, zdá se, že by měl dominovat. A já řeknu, že může dominovat. odehrává se to třeba někde v kavárně, dokonce i číšník. Protože takových už viděl dost a ví, jak s nimi jednat. A dostává mnohem víc pozornosti než právě ti věci nebo ten kriminálník. Protože co by číšník, se v závislosti na svém charismatu, může buď sklánět před jinými démony, nebo nad nimi dominovat. Díky tomu, že přitahuje a sbírá pozornost, dostává nejen mzdu a zpropětné, ale to nejdůležitější pozornost. Náš svět není tak jednoduchý, jak se zdá. Je složitý i jednoduchý zároveň. Budeme-li se na něj dívat z pozice naší obvyklé trojrozměrnosti, kde se, řekněme, honíme za materiálními prostředky, kde chceme pro sebe najít lepší místo, kde bychom méně pracovali a více vydělávali. Abychom byli v teple, měli dostatek světla a jídla, tak je to jedna strana. Je tu však i druhá strana, která nad touto stranou dominuje. Je to touha zařídit je to všechno prvotní vědomí, postavit si hnízdo, víte vytvořit si své klidné místečko a podobně, ale je to jen démonek. A v závislosti na tom, jak je silný, se projevuje jeho dominance nejen nad osobností a nejen, řekněme, nad druhotným vědomím. Ale také nad lidmi kolem něj. A dominující démon je vždycky v každém člověku, vždycky, ať byste dělali cokoliv. Ale ne, tady s těmito slovy, ať byste dělali cokoliv, nesouhlasím. Je možné to změnit. Tedy dominuje buď prvotní, anebo druhotné vědomí. Ale v podstatě, pokud v člověku dominuje prvotní vědomí, ale člověk chce, aby dominovalo druhotné vědomí, chce se intelektuálně rozvíjet, třeba někoho uviděl aktivovaly se zrcadlové neurony a chce být jako, řekněme, nějaký lektor, který měl nějakou přednášku, byl na nějakém... Inovátor. Ano, inovátor a člověk chce přitahovat k sobě pozornost a nazbírat více, řekněme, síly v ryl. Takže dostal takový nápad. Zatímco celý život v něm dominovalo prvotní vědomí, které ho dělalo prostším, hloupějším, opatrnějším, víš, takovým malým domácím konzervativcem. Tudíž je možné to změnit. Samozřejmě, že je. Snadno. Ale zabere to čas. Spravedla platí, že pokud člověk ví, co dělá, ví a chápe, jak to všechno rozvíjet, stejně to potrvá 9 až 14 měsíců. Ale člověk to může změnit. Vychovat si silnějšího démona, chápeš. Ingore Michailoviči, dotkli jsme se tématu tedy. Právě jste mluvil o konzervativci a inovátorovi. Víte, velmi mě zaujal výzkum, kdy vědci chtěli pochopit, jak se vůbec u lidí utváří jejich politická orientace. Konkrétně existovaly výzkumy, které zkoumaly konzervativce a liberály. A tam bylo řečeno, že politická orientace je v zásadě určována fyziologií že konzervativci jsou lidé, kteří, no, že více reagují na leknutí, že amygdála v jejich mozku je větší, že dokonce i když si tito lidé ani nepřiznávají, že jsou vylekaní nebo jsou upřímně přesvědčeni o své odvaze, přesto jejich mozek vykazuje něco úplně jiného. Jsou tedy takové politické názory skutečně určovány naší fyziologií nebo ne? Ano, když jsou. Když si vezmeme politiky, třeba Republikány a demokraty v jedné známé zemi, tak řekněme, že republikáni jsou více konzervativci. Ano. Jsou pro vnitřní rozvoj, takový klidnější. A demokraté to jsou stráby, jsou takový. Demokracie po celém světě. Ano. Demokracie je všude. A podobně. Ale když se na to podíváme zdravě ze strany, s výjimkou těch, kterým je jedno, kde být, hlavně aby to bylo výhodné, chápeš, jsou takové typy lidí, kteří jsou tam i tam, ale stejně v nich dominuje prvotní, ne druhotné vědomí. Tak bych je rozdělil takto. Republikáni jsou lidé, u kterých dominuje převážně prvotní vědomí, zatímco demokraté jsou ti, u kterých dominuje druhotné. Mohou zde však být záměny. To znamená, že prvotní vědomí, pokud je velmi silné, takový seriózní démon, může pohánět druhotné vědomí, aby získávalo zkušenosti, praxi, mazanost, teatrálnost a všechno ostatní. Ale stejně bude dominovat, bude ho nutit, víš, řekněme, že. Pro komfort. Uvedu ti jednoduchý příklad. Když se podíváme na to, jak žije smečka lvů v divoké přírodě tak jsou obvykle v blízkosti jednoho nebo více smeček zvířat, jelenů a podobně. A oni je jakoby pasou a chrání. Proč? Je to jejich jídlo. A jestli jsi všimla, leží třeba smečka, leží lev, lvice a vedle nich chodí kozy, překračují je, pasou se a tak podobně. A nikdo se jich nedotkne. Proč? Protože to je jejich korist, je to jejich obživa a oni si ji naopak hlídají. A dokud jsou siti, nikomu neublíží. A v tom právě spočívá sama podstata. Když je prvotní vědomí velmi silné, ale potřebuje pro sebe získat nějaké výhody, aby vyřešilo své problémy, například vylepšit dům nebo něco jiného, víš, takové věci. A opět, co je prvotní vědomí? Je to egoismus, narcismus, a všechny naše, řekněme, nedobré projevy v tomto světě, tohle je prvotní vědomí. Co je druhotné vědomí? Jak se projevuje v každodenním životě? V každodenním životě. že je to rozmanitost myšlenek. Dobře, vezmeme domácnost. Na jednoduchém příkladu. Představme si, že se v kuchyni pokřivila police nebo dvířka, řekněme. Otevřeš je a vidíš, že je třeba je opravit. Co udělá prvotní vědomí? Vezme šroubovák a jednoduše utáhne šroub na pantu, aby se dvířka narovnala. Co udělá druhotné vědomí? Otevře si internet, najde si konstrukci tohoto pantu a začne si celý týden nebo i déle prohlížet, jak tento pant správně se řídit. Předtím, než si vezme šroubovák a jednoduše ho utáhne. To je ten rozdíl. Jak ještě můžeme určit, jakého typu je člověk, co v něm dominuje, prvotní vědomí nebo druhotné. To snadno zjistíš, když prostě přijdeš k člověku domů. Když vejdeš dovnitř a člověk má všechno položené na svém místě, tušky podle velikosti, v řadě, všude je čisto, každý hadřík v kuchyni je na svém místě, všechno je dokonalé, to je prvotní vědomí. Proč? Ono nedá člověku pokoj. Když něco není na svém místě a když vstoupíš do domu, řekněme, a je tam jako u normálních studentů, všechno je všude, no jako obvykle, tak je to druhotné vědomí. Proč? Protože člověk nežije tímto domácím krbem, nežije domem, ale žije úplně jinými věcmi. On je v tvůrčím hledání a má mnohem širší zájem. No jednoduchý příklad. Když přijdeme k pracovnímu stolu génia a pseudogénia, víš, jaký bude rozdíl? Ne. U pseudogénia, u kterého dominuje prvotní vědomí, a pokud v člověku dominuje prvotní vědomí, nemůže být nikdy géniem. To je fakt. Bude příliš líný. Nadání mít bude bez námahy, ale rozvinout je nedokáže. Ale protože mu fungují zrcadlové neurony, a vidí, jak se jiní lidé stávají, řekněme, autoritativními, geniálními. Také se mu chce poležet na vavřínech. Tak co tedy dělají? Začnou také psát nějaké práce. Dosahují. Opět platí, že jsou to velmi silní kariéristé. Ti s dominantním provodním vědomím. A velmi líní. Jsou velmi krutí k podřízeným. A velmi podlézaví vůči nadřízeným. To je prvotní vědomí. Přizpůsobivci. A těch je mimochodem v politice velmi mnoho. Tady máš jednoduchý příklad. A také to Vědě, jak jste řekl. Proč může být každý akademik dítětem? Ano, samozřejmě. S aktivací. A opět, na jeho stole bude dokonalý pořádek. Z je to prakticky prázdný stůl, protože všechny knihy stojí na policích pěkně srovnané. Všechno je čistěnké, úhledné. On si sedne, pět minut pracuje, Napíše své jméno obvykle někde pod cizí dílo? A je to. Tedy má všechno uspořádané a čisté. Jestli přistoupíme ke stolu, pracovnímu stolu skutečného genia, všechno bude rozházené. Chaos. Doslova chaos. Ale tento chaos bude krajně uspořádaný a nedej bože, aby někdo něco posunul. Proč? Protože má všechno podložené tak, jak je pro něj pohodlné. Může to tam ležet měsíce, zatímco člověk pracuje. Třeba je to nějaká vědecká výzkumná práce nebo něco jiného. Má tam příručky, všechno možné bude rozložené kolem. Nehledě na to, že dnes máme gadgety, máme internet a všechno se zdá být dostupné, ve skutečnosti je digitalizováno jen velmi málo knih, zejména odborných, potřebných vědeckých knih. Proto občas, ale ne občas. Ale docela často jsou současní skuteční vědci stále obloženi knihami. A tato záliba ve změnách, pokud jde o hospodinky v domácnosti? Opět ano, hospodinky, vezměme hospodyňky. Jednoduchý příklad. Jestliže má manžel naražené prsty u nohou, znamená to, že tato žena má dominantní druhotné vědomí. Víš proč? Jak pochopit tuto paralelu? Protože nevydrží být nečinná. A každý týden začne něco přemysťovat. Například nábytek, chápeš? To znamená, že neustále potřebuje změnu. Potřebuje přemístit nábytek, jinak ho přestavět. Vyměnit záclony nebo je otočit vzhůru nohama. To je jedno. Ale sponě lustro otočit naopak. No něco potřebuje změnit. Proč? Protože jí vše ze všední. Nudí se, potřebuje změny, neustále hledá něco nového a podobně. To je druhotné vědomí. Ono nenechá člověka žít v klidu. Ale když přijdete jednou po druhé, po pěti letech přijdete znovu, a hospoděňka má všechno na stejném místě, to je prvotní vědomí. Vidíš, jak je vše jednoduché. Ano, je to velmi zajímavé. Igor Michaloviči, když se vrátíme k příkladu se Šroubovákem, tak vidíme, že nečinnost lidí je také různě podmíněna aktivací prvotního a druhotného vědomí. Je to tak? To znamená, správně. že pokud člověk. Ale je zde rozdíl. Ještě jednou to opakuji. Prvotní vědomí, ano. Ono je schopno šroubovat matičky. Je schopno, no nevím, naučit se elementární jednoduché věci. Ale není schopno tvořit. Nemá tvůrčí schopnosti, chápeš. To znamená, že prvotní vědomí je velmi omezené a omezuje samotného člověka. Brání rozvoji druhotného vědomí. Pokud velmi silně dominuje, Ono může člověku umožnit, aby si osvojil prakticky jakýkoliv obor. Člověk může být lékař, může být kýmkoliv, třeba malíř nebo básník, na tom nezáleží. Jde jen o to, jaká bude jeho role v této, řekněme, tvůrčí činnosti. Stane se geniem, bude Puškinem. Ne, protože Puškin byl geniální. Víš, on až tak nedbal na slovní obraty. Zaváděl vlastní slova a to dost odvážně. Proč? Aktivita druhotného vědomí. Při skládání veršů, když mu to nevycházelo, tak si prostě vytvořil vlastní slovo. Je toho prvotní vědomí schopno? Ne, je velmi konzervativní. Pravidla? Ano. A tak z pravidla byrokraté, včetně těch ve vědě a také v poezii, jsou všichni s dominantním prvotním vědomím. Jistě chápete, přátelé. Jsou to ti nudní, otravní lidé. Přinesete mi ten papír nebo tam ten papír. A jemu je to jedno. Oni mají obvykle taková zaměstnání, kde prostě mohou terorizovat ostatní lidi, chápeš? Kvůli nějakému papíru. Nebo něčemu dalšímu. Ten papír už vlastně není vůbec potřeba. Ale když ho může požadovat, tak si ho vyžádá. Také velmi často vracím se k byrokratům. Prostě jsem jich viděl hodně. A také někteří přátelé, řekněme, mají k tomu sklony. I když bude dokonce zastávat vysokou funkci, ale vždycky bude hrabat pro sebe. Inu taková je jeho povaha. Ne proto, že by byl, řekněme, špatný. Ne. Prostě pravotní vědomí dominuje a nikdy neudělá nic nového. Člověk bude naopak lpět na tom, aby vše zůstalo konzervativní. Nic se neměnilo. V každém případě v jemu svěřené části práce nebo výroby, to je jedno, v oblasti, za kterou je zodpovědný, nic měnit nebude. A pokud v člověku dominuje druhotné vědomí, tak zde bude tvůrčí rozlet. Tedy lidé by křížili, no nevím ve verku s nějakým kancem. Nože je zajímavé, jak kanci skáčou po stromech. není jasné, Není jasné, ale druhotné vědomí nikdy nedělá primární závěry. A prvotní vědomí bude hned uvažovat, k čemu potřebujeme křížit ve verku s kancem. Co z toho bude? Bude to chlupaté prase. Nebo z toho bude tlustá veverka, chápeš? Začne filozofovat. Proč to dělat? Přece to bude lámat stromy, chápeš? Velká tlustá veverka skáče po stromech a prvotní vědomí si řekne: No, to bude problém pro lesníky, sežerou všechny žaludy. Teď čekají, až spadnou, ale takhle budou skákat sami. Víš, no, vždycky se najde co říci. Ale druhotné vědomí právě naopak. Inklinuje k experimentům. Jak se říká, co je lepší, prvotní nebo druhotné? Vyváženost, přátelé. Lepší je vyváženost. A to nejlepší je, musí být rozvinuta osobnost. A jak prvotní, tak i druhotné vědomí musí sloužit osobnosti. To znamená, že člověk musí tyto démony skrotit. A vidíš, už se dostáváme k tomu, že v člověku není jen jeden démon, ale vždy je jeden dominantní. Takže, aby démoni nedominovali nad osobností, musí osobnost dominovat nad démony. A ti musí být poslušní a krocí. Proč? Protože právě vy jako osobnost tyto parazity krmíte. Na jedné straně někteří řeknou, proč hned paraziti, bez nich se přece nedá žít. Ano, nedá, ale všechna jejich, řekněme, činnost se omezuje na jediné konzumovat. Jak prvotní, tak druhotné vědomí jsou spotřebitelé. A není jim nic svaté. A vůbec se to netáhne k náboženství, k ničemu. Je to skutečně tak. Mohou předstírat. No přátelé, co pak jste neviděli, řekněme lidi, kteří jsou fanaticky oddáni nějakému náboženství, kteří toto náboženství hájí. Ve skutečnosti ale není kam by se vypálil cej za hříchy. Víte, co se říká, že je lepší se dělit o chleba s katem, než s takovým fanatikem. Není to tak. No je to tak. Takže vše je jednoduché. Člověk se musí rozvíjet jako osobnost. A ti to běsi, Musí sloužit člověku. Oni musí být otroctví u člověka jako osobnosti. Protože člověk je krmí, svým životem je vykrmuje. Avšak pokud budou dominovat, člověk nebude mít život. Celý život prožije? Ano, já souhlasím, život může být skvělý. Člověk je laureátem Nobelovy ceny, celý jeho život je veselý a krásný, no nevím, je na scéně, všichni ho milují a podobně. Ale co bude dál? Vždyť lidský život je tak krátký, uplyne jako okamžik. A pokud to člověk nechápe, je to problém. A pochopit to z pozice prvotního vědomí nemůže, ono nechápe čas. A druhotné vědomí o to více čas nechápe, ono ho nevnímá. Osobnost také špatně vnímá čas. Proč? Protože není ničím jiným než odrazem věčnosti a musí se do věčnosti vrátit. V každém případě však osobnost cítí ztrátu a také perspektivy, a to je důležité. Proto vše dobré pochází z osobnosti, svědomí, láska, to vše z osobnosti, z toho, co je dokonce schopno přemoci i prvotní, i druhotné vědomí. Víte, když vidíme lidi, kteří, řekněme, to tak opatrně dělají takovou práci, že dokonce berou lidem životy, ale když se v nich probudí svědomí, zastaví se i jejich ruka a nabízí se otázka, jak je to možné, je to přece jejich práce. No jsou neličtí, ne přátelé. Dokud člověk žije, dokud má duši, tak je člověk. A může mnohé změnit. V tom je pravda. Pochopitelně, že pokud vzal hodně životů, pak... Nebo vůbec někomu vzal život kvůli vlastnímu prospěchu, tak se do ráje rozhodně nedostane. Ale, alespoň tím, že udělá hodně dobrého, může člověk získat pokoj. A pokoj znamená hodně. A nikdo kromě osobnosti neví, co to je, ani prvotní vědomí, ani druhotné. Proč? Protože pro ně je to, co je pro člověka jako osobnost. Peklo, to je strašné. Tak pro ně peklo, to je ráj. Proč? Protože budou ve svém obvyklém běsovském prostředí i nadále. Přesně stejně dominovat nad osobností, jenže pak osobnost získá své vlastní pochopení. A tak suposobnost jasně chápe, že je osobnost. Že jsou tu ti démoni, kteří určitě nejsou součástí člověka. No, oni nadále dominují, protože ovládají paměť a mnoho dalších věcí. Řekněme, emoce. Vždyť suposobnost má emoce. Ano, nemá tělo. Nemá chemické reakce. Ale víte, tělo není, ale bolest zůstává. To je paradox, který vyvolává právě prvotní vědomí. Přehrává si různé kombinace do nejmenších detailů. Rekonstruuje tu či onu situaci, kdy se člověk zachoval špatně, za což je teď trestán. A druhotné vědomí mu bude říkat, jak se měl zachovat. A takhle to bude po staletí miliardkrát, ne jako si sůl do rány. Proto je pro osobnost mnohem lepší pokoj než utrpení. Vidíš, jak je vše jednoduché? Vše je v našich rukách, člověk. Absolutně. Cháte. Je zde možnost, buď člověk slouží vědomí a toho skutečně dostane na mělčinu, nebo Rozhodně. ho hodí někam na útesy jako loď, anebo tato vědomí slouží jemu jako osobnosti. A jakékoliv generování ideí se ubírá směrem, který určuje osobnost. Člověk jako osobnost. V každém případě osobnost to všechno financuje a proplácí. Ano, ano, ano. A objednavatelem všeho je přece jen osobnost. Například člověk je tvůrčí osobnost. Tedy vědomí začíná tvořit a tvoří u všech. Dokonce i u Lenochů. Upřímně říkám. Komu v hlavě nevznikaly myšlenky, to když dojde k selhání, víte, řekněme, jakékoliv stroje mohou zlobit. A zde se ta rovnováha někdy naruší, dokonce i když je člověk, řekněme, s dominantním prvotním vědomím, všechno, jak má být, je konzervativní, pořád líný, s každým nespokojený, chce mít od všech klid, ale zároveň, aby ho všichni obdivovali. Ale najednou na něco narazí, dejme tomu na kolo. Začnou se mu v hlavě sami od sebe tvořit obrázky. Jak by to kolo mohl vylepšit? Jak by se dalo udělat? Vůbec na něm nejezdí. Uviděl to v televizi, nebo na internetu. Nebo děti jezdí na kole. On si ty obrázky neobjednává, ale prostě obrátil pozornost na kolo. Třeba horské děti sjíždějí kopce. A saktivuje se, se druhotné vědomí kterého začne zaplavovat různými obrázky, nápady, jak se to kolo dá modernizovat a podobně. A člověk bude hodinu nebo dvě sedět. Nebo ležet, to je jedno. A bude v hlavě probírat, jak změnit protektor pneumatiky, aby lépe přilnul k zemi, jak vylepšit amortizaci, aby to nemělo takový vliv na biomechaniku člověka, aby se dětem neničily kloubní pouzdra se synoviální tekutinou ve velkých kloubech při nárazu kola do země a aby netrpěly ani malé klouby. Probíhá taková biomechanika a k tomu působení mechaniky na kolo. A pak po dvou hodinách si člověk najednou vzpomene, že ani neumí jezdit na kole. A nikdy nebyl inovátorem. A proč by to potřeboval? Víš, to znamená, že druhotné vědomí si to svoje vezme. Představ si dvě hodiny svého života. Člověk přemýšlel nad něčím, co vůbec nepotřebuje. A kdo se s tím nesetkal, přátelé? Řekl jsem to s nadsázkou. Není nutné přemýšlet dvě hodiny o kole s nímž ty, můj přítelé ani nebudeš nic dělat. Ale to je přece častý jev. Prostě chápu, že když si téma našeho dnešního rozhovoru převedeme na problematiku budování tvořivé společnosti, je zřejmé, jak vlastně různě, ač někdy v tandemu, zastavuje člověka jak provodní, tak druhotné vědomí, buď v informování o tvořivé společnosti, nebo... Řekneme to jednoduše ano. V počáteční etapě informování se vědomí určitě vměšuje. Provodní říká, a jak bude člověk reagovat? A je ti to vůbec zapotřebí? Nebo zítra zavoláš, máš co na práci? Tak si polež, koukni na film, ano. Proč bys volal přátelů? Tak si představ, že ti teď zavolali a začali vyprávět o tvořivé společnosti ANO a tak dále. A na druhé straně se zapne druhotné vědomí a už začne snít o tom, jak by bylo dobré, kdyby existoval replikátor. Nebo jak by bylo dobré, kdyby byly BTG ANO. Když už máš bezplatnou energii, když nemusíš nic, nemusíš běžet do práce vydělávat peníze, máš všeho i tak dostatek. Rozumíš. Ale zároveň tě prvotní vědomí znehybňuje. A někteří lidé naopak, ti, kteří jsou, řekněme, postrkováni právě prvotním vědomím, které říká, tak běž něco dělej. Proč? Protože v tvořivé společnosti získáš takové a takové výhody. Komfort. Ano, komfort a ty si vyřešíš své problémy. Říká, tak běž a dělej. A člověk se na to chystá. A tu se zapne druhotné vědomí a říká, dobře, ale než poběžíš, sedneme si a pohovoříme. Pojď promysleme si, jak s tím člověkem budeš mluvit. A jak prvotní, tak druhotné, zejména v takových perspektivních činnostech, často odebírá náš život. Místo toho, abys to udělal, prostě zvedl telefon a zavolal. A donutil ty démony pracovat pro tebe, ty i nadále platíš za to divadlo, které ti hrají. Ty si přitom myslíš, že se aktivně zapojuješ, ale zároveň neděláš nic. To znamená, že koeficient efektivity tvého konání je nulový. Strávil si hodiny nebo dokonce měsíce svého života, ale žádný užitek, protože si nic neudělal. Vidíš, jak je vše prosté. Proto, přátelé, je nutné kontrolovat tyto malinké běsy. Ano, oni skutečně existují a každý z vás se o tom může přesvědčit když bude prostě pozorovat. Vše je jednoduché. Velmi jednoduché. Ale na druhou stranu, z nich můžete udělat výtečné pomocníky, kteří však budou vždy pracovat, jen když za to dostanou odměnu. A to je třeba chápat. Víte, jsou zvířata, která se účastní vystoupení, zejména divoká zvířata, taková ta velká medvědi tygři, vystupují v cirkusech a dělají Nějaké kousky, nebo dokonce jezdí na kole. Ale když je nebudou krmit, budou to dělat. A to je odpověď. Správně. Ano. Pak se nebudou bát ani bytě. Proto musí být cítí a za pamlsek, to znamená za přídavek jídla, budou člověku sloužit, bavit ho. Stejně tak i tito démoni. Musíte je krmit za to, že vám přinášejí užitek. Ne proto, že vám berou a požírají život a žijí místo vás. A pokud nechcete být otrokem, jejich otrokem po smrti fyzického těla, tak je rovnou teď začněte vychovávat a nedovolte jim žádné ulejvání. Pak bude vše v pořádku. A osobnost musí generovat lásku a směřovat domů do věčnosti, do světa Boha. Řekněme tam, odkud přišla, ať se na to díváme jakkoliv. Nebýt ducha Božího, tak by se osobnost nezrodila správně. Proto je láska pro osobnost přirozená. Tak přátelé, milujme jeden druhého. Děkuji. Děkujeme moc. Děkuji vám, přátelé. Mír s vámi.